každý představení, hlavně vás tří, jo, tak se pro nás posuněte, protože jako tady vyhráváte cenu. Dohromady 6-8 hitů dneska. Takže co byste nám řekli o tom utkání? Adame, pojď, začneme u tebe. Já bych vás jménem útočných Sokolů jako rád pozdravil. A dneska za začal Peter, který to jako odházel naprosto perfektně, nicméně. Borec na tři. Arny o tom pořídí. Já, moje chyba, prostě skočil jsem, měl to vychycený, bohužel se to nestalo. Nicméně, potom přišel Sobáš, ten to držel a na závěr přišel za Asi. Je to naštěstí zavřel, protože máme druhý Austrál, na který je kvalitní. Kvalitnější než Peter Moylan, takže to naštěstí zavřel úplně v pohodě. My jsme se pak i ostatní kluci probudili, nejenom my tři. My jsme byli nejlepší, jako zdaleka. Začali pálit dál. Ale jsem rád, já jsem rád, že Zech skoro si trefil. Ano, Zech má jeden homer dneska. Jsme to konečně zprojili. Jero, ale Jero jede. Čekali jsme víc. Dejte se, čau. Díky.